Ahoj, vítejte u dalšího dílu Off-Tour garáže. Dneska bych vám chtěl ukázat moji kuchyňku, kterou jsem si postavil na kempování. Sledujte až do konce. Než ale začneme, chtěl bych vám poděkovat za to, že sledujete Off-Tour garáž a Off-Tour show, kterou pro vás s Mírou připravujeme. Více než 80% z vás ale ještě neodebírá náš kanál a proto bych vás chtěl poprosit, pokud se vám naše pořady líbí a koukáte na nás pravidelně, klikněte na tlačítko odebírat. Nám to rozhodně pomůže a vám to nic neudělá. Teď už pojďme ale k té kuchyňce. Všechno, co jsem potřeboval na stavbu tady té kuchyňky, najdete dole v popisu videa. Samozřejmě včetně odkazu i na tady ten samotný box. A ty odkazy nejsou nějak spoplatněný, nedostáváme za to žádnou provizi. Berte to ode mě jako přátelskou radu, abyste ty věci nemuseli hledat. Vyrobit si box, ve kterém je kuchyňka, zároveň úložný prostor na ešusy a zároveň úložný prostor na suchý trvanlivý potraviny, nebyl až tak můj nápad z mojí hlavy. A popravdě jsem takovýhle boxy viděl na internetu. Většinou byly ale ze dřeva a jejich konstrukce neumožňovala, aby byly přepravovaný mimo auto, na střeše nebo vzadu na nosiči na rezervu. Proto jsem se rozhodl, že na to půjdu trochu jinak a vybral jsem si jako základ box, který je, někdo říká vodotěsnej, já bych řekl prachu a vlhku zdorný. Samotný box jsem koupil na eBayi, podařilo se mi ho koupit o nějakých 20 nebo 30 euro levnějc, než stojí normálně, protože byl béčkovej, byl poškozený. Konkrétně byl prohnutý na tady tomhletom zadním rohu. Když přišel, tak jsem zjistil, že to prohnutí není nějak dramatický. Pár ran gumovou paličkou to spravilo a pro jistotu jsem potom všechny spáry vevnitř tom boxu ještě vymáznul bílým silikonem. Jasně, není to vodotěsný, když to hodíte do řeky, tak do toho ta voda nateče a půjde to ke dnu. Je to ale, jak jsem říkal, prachu vzdorný a vlhku vzdorný dostatečně na to, abych to mohl vozit třeba na střeše na středním nosiči. Boxík má vepředu dva takovýhle patentky. Tyhle ty černé záslepky se dají vyndat a místo nich se tam dá koupit ještě dokonce zámeček. Může to být uzamykatelný. Já v tom nic extra cenného nevozím, takže jsem to nepoužil. Tady vepředu je takový madlo, který mi spíš pije krev, protože když ten boxík vozím v autě, tak to madlo takhle poskakuje. Já jsem tady pod něj dokonce i nalepil nějaký tlumící, takový ten filc, co se prodává v IKEA, lepí se ze spodu na nohy od židlí. Trošku to pomohlo, ale žádná sláva to není. Ty boční madla, to je trošičku jiná písnička. Ty mají pružinku a když je pustím, tak se přimáčknou k té stěně a ta pružinka právě zamezuje tomu, aby nadskakovali nebo dělali nějaký rámus. Za ty boční madla to nosím. Za to přední madlo bych to neunes asi ani kdyby to bylo prázdný. Je úplně k ničemu a přemýšlím, že ho uříznu. Tak jo, jdeme dovnitř. Máme tady nerezovou misku, kterou jsem koupil v domácích potřebách a používám ji jako dřez. Máme tady kohoutek na tekoucí vodu. Tohle je metrový kabel na napájení celého toho boxu, který je takhle kroucený a dá se natáhnout až na 3 metry. Asi se ptáte, na co potřebuji v kuchyňském boxu, ve kterém vozím potraviny, elektriku. Odpověď je jednoduchá, tady ta kuchyňka má tekoucí vodu. A elektřina pohání čerpadýlko, který z kanistru, který je v této části, tu vodu čerpá do kohoutku. Ta miska, kterou jsem použil jako dřez, samozřejmě nemá žádný odpad, takže ji takhle jednoduše vyjmu a vodu vyleju ke kytičkám. Pracovní deska je tady rozdělena do dvou částí. Jedna je ta dřezová, která je zapuštěná trošičku níž a důvod je jednoduchý. Potřeboval jsem tady prostor, aby se mi tady vešel ten vodovodní kohoutek. Tady ta druhá už je zároveň, aby se s tím trošičku líp pracovalo. Tady ta deska jde zároveň i vyndat a jde použít jako prkínko. Ono vlastně, obě ty desky jsou prkínka z IKEA. Byl to nejlevnější deskový materiál, který jsem na internetu našel.
Viděl jsem, že některý lidi se trápili s tím, jak ho povrchově ošetřit. Používali různý dvousložkový laky, které jsou speciálně navržený pro styk s potravinama. Já jsem se inspiroval v návodu k tomu prkínku a IKEA uvádí, že ho máte natřít rostlinným olejem. Takže jsem vzal normálně řepku od babiše, našmrdlal jsem to z obou stran, pravidelně ten řepkový nátěr obnovuju, vždycky po několika měsících, když už se mi to zdá na povrchu takový jako hodně suchý, nebo když to potřebuju hodně umýt, tak pak se to odmastí. A je to, stačí to. Není potřeba opravdu ty prkínka nějak lakovat. Ještě by vás možná zajímalo, jak jsem připevnil tady tyhle ty desky. Tady ta vrchní, tady jezdí v takový koleníčce. Tu jsem vyrobil z hliníkového L profilu, který jsem koupil v Obi. Jednoduše jsem to tady provrtal a ten hliníkový profil jsem sem nanejtoval. Ta druhá deska je tam přišroubovaná normálně vrutama do dřeva a to prkínko z té IKEA je opravdu hodně tvrdý, takže musel jsem ty díry radši předvrtávat, aby neprasklo, ale dopadlo to všechno v pohodě. A aby to bylo vodotěsný, tak jsem pod každý ten vrut dal malinkou mamuta a potom jsem tady měl ještě zbytky folie, když jsem polepoval tadyhle draka, takže jsem nalepil zase nějakou takovou kamufláž a snažil jsem se ty náhodné tvary umístit tak, aby vždycky pečlivě zakrývaly všechny ty šrouby a tím jsem tu vodotěsnost v uvozovkách ještě trošičku víc podpořil. No a tady vevnitř je ten kanistr s vodou, ve kterém je strčený čerpadýlko. Mám tam utěrky, mám tam Oftur plecháčky, mám tam ešusy a mimo jiné tady vozím taky okurky, kvůli Mírovi. On je trošičku vybíravej v jídle, ale když mu k tomu dáte okurku, tak sní skoro všecko. Fakt, věřte mi. No a pak tady mám ještě takovouhle věc. To jsem koupil zase na eBayi, stálo to 1 euro, včetně dopravy z Číny, čekal jsem na to 14 dní. Tadyhle mám USB porty 2, jeden je 1 ampérovej, druhý je 2,1 ampérovej, můžu tady nabíjet mobil, ale ten hlavní důvod je, že si tady můžu rozsvítit tohleto světilko. Teď to není moc vidět, ono to není žádný extra halogen, ale když je úplná tma, tak jste rádi, že vidíte na ten dřez anebo na tu pracovní desku. Super věc. No a co mi udělalo úplně největší radost? Tady ten vařič. A co je na něm skvělý? On se sem na výšku naprosto přesně vejde. Geniální. A na internetu jsem viděl, že jiný vařiče tohoto typu mají tuhle vrchní část otáčecí. Tady ten ji otáčecí neměl, ale úplně jednoduše tam byly takové pacičky, které jsem akorát kombinačkama narovnal a už to vyndávací a otáčecí je. Ten dekl, když je takhle zvednutý, tak funguje zároveň jako závětří, aby mi to nebralo plamen spod hrnce. Každopádně, když fouká hodně, tak ten dekl má tendenci samozřejmě padat, zavírat se mi do té kuchyňky. Takže na to mám jednoduché řešení. Vezmu prostě gumicuk, zaháknu ho tady, zaháknu ho na tom stolku a je to. No a jaká je výhoda tady toho boxu? Proč jsem vlastně něco takového vymýšlel? No, je to takovýto, jsem pořád zbalený na cesty. Mám tady pořád ten vařič, mám tady pořád kanistr, který akorát naplním čerstvou vodou, když chci vyjet. Mám tady ty trvanlivé potraviny, které prostě pokaždý vezmu sebou, pokaždý beru čaj, pokaždý chci mít k tomu sůl a cukr a mám tam pytlikovou polívku a pokaždý beru sebou lžíci, abych se měl čím najíst. Takže ty věci jsou pořád tady. No a pak je to úplně jednoduchý. Když vyrážíme někam, kde vím, že budeme chtít vařit, tak prostě do auta hodím jenom tu bednu, nebo na auto, jak jsem říkal, a dám tam akorát čerstvou vodu, případně doplním nějaké čerstvé potraviny, zeleninu, ovoce a pohodlně v tom umeju nádobí po tom vaření. A to je asi to nejzásadnější, protože jestli jste někdy vařili v ešusu a potom ho zkoušeli někde mít s tím, že jste měli kanistr s vodou, se studenou vodou a nějak jste ho drželi mezi kolenama a u toho jste myli, není to úplně žádný blaho. Tady to je suprový hlavně právě na to, když potřebujete umýt ty potraviny, než je budete jíst a když chcete umýt to nádobí po tom, co jste dojedli. Pokud jsem něco zapomněl říct a vás to zajímá, chcete taky takovýhle box nebo podobnej vyrobit, tak pište do komentářů, rád vám ty dotazy zodpovím. A já děkuji, že jste nás sledovali. Nezapomeňte se podívat na Patreon, to je náš Oftur VIP klub, kde nás můžete za prvý podpořit a za tu vaši podporu dostanete
super tajný bonusový obsah, fotky, videa, věci, které na Facebook a na YouTube nedáváme nebo třeba ani dát nemůžeme. Takže určitě koukněte na Patreon, myslím si, že to stojí za to. Já vám děkuji za sledování a těším se zase příště, zase z nějakého výletu. Tak ahoj.